Maruško, děkuji ti, že jsi tady dneska zase. My jsme minule mluvili o tom, že Bůh uzdravuje. Ty jsi říkala, že sama s tím máš zkušenost. A já vím, že pro mnohé, kteří třeba nás sledují, je to úplně něco jako španělská vesnice. Já jsem nedávno viděl film o Janě z Arku a zaujala mě tam taková věc, že oni, když před tím útokem, tak ona byla vlastně po boku toho vojevůdce, tak před jedním útokem, když útočili proti Angličanům, oni se modlili v kostele a ona si všimla, že ten vojevůdce po jehož boku, ona vlastně bude útočit na ty Angličany, takže se vůbec nemodlí. A pak mu to vyčetla, říká, ty ses nemodlil. A on říká, já jsem viděl vojáky umírat a modlili se, a aby žili a stejně umřeli. A viděl jsem vojáky, kteří žili a chtěli umřít a modlili se a neumřeli. A mnoho lidí má možná takový postoj k modlitbě, jako že prostě je to taková ta zoufalá snaha, jest poslední zoufalá snaha, jestli je tam někde něco nebo někdo, tak snad to nějak bude fungovat, ale my jsme teďka tady slyšeli od Saši, že je to trochu jinak. A ty se modlíš za nemocné, že jo? My jsme mluvili už i o tom, že chodíte taky do nemocnice někdy, máte nějakou takovou službu. A jaké ty máš zkušenosti s modlitbou za nemocné? Mnozí lidé říkají, že vlastně se to těžko dá dokázat, že prostě v některém případě, že jaký je na tom podíl prostě těch přirozených okolností a těch procesů v těle, jaký je na tom podíl toho nadpřirozeného božího zásahu. Máš nějaké zkušenosti tedy s tou modlitbou, kde jsi viděla, že skutečně Bůh zasáhnul, že to nemohlo být tou lidskou silou nebo nějakým lidským věděním, lékařským uměním? No, je pravda, že než začala ta pandemie, tak jsme chodívali už několik let na geriatrii a když někdo nám zavolal, že by chtěl, aby jsme přišli na jiné oddělení, tak samozřejmě jsme se tam šli modlit. A v té nemocnici je to tak, že někdy modlitba je podpůrná záležitost té léčby. A myslím si, že to není špatně, že prostě někdy modlitba urychlí léčbu, někdy třeba se stane, že dá moudrost lékařům, jak toho člověka léčit ještě jinak, nebo změní třeba léky, to je jedno. A takže opravdu jsou případy, kdy my do nemocnice chodíme a ta modlitba bývá jakoby podpůrná záležitost. Třeba jsme to zažili v některých případech opravdu, kdy paní měla mít amputovanou nohu a ten pan primář je vynikající odborník a skutečně se snažil dělat pro tu pacientku úplně všechno, ale vleklo se to a ona měla prostě problémy s cévami a ta noha měnila barvu a opravdu říkali, že to je na amputaci. V momentě, kdy jsme s ní začali mluvit o Pánu Ježíši a ona přijala Pána Ježíše Krista jako svého Pána a Spasitele, tak jsme viděli, že jak víra v ní povstávala, tak jsme viděli, že se prostě ta noha mění a že přece jenom to spěje k uzdravení. Jinou paní, když jsme se tam, teď hovořím znovu o nemocnici, když jsme se modlili za Bercový hřeb, tak ona taky uvěřila a opravdu šla nádherně s Pánem Ježíšem v jeho lásce a ve víře, že on to může udělat. Zase zdůrazňuju, nemocnice pokračovala v té klasické léčbě dál, ale ten Bercový vřed byl opravdu velmi špatný a ta tkáň se zacelila, uzdravila. Takže jistě, že věřím, že tam mělo podíl obojí. Jak ta modlitba, tak samozřejmě léčba lékařů. Určitě. Určitě. A máš nějaké zkušenosti mimo těch vlastně, které si sama zažila, o kterých si minule vyprávěla, nějaké zkušenosti s tím, kde to lze velice těžko
těžce jakoby i spochybnit, že by tady, že by to nebylo od Boha. Protože já vím, že v podstatě, když někdo nechce věřit, tak se rozhodne, že nebude věřit. Ano, a samozřejmě. Žádný argument prostě pro něj není dost dobrý, protože prostě je rozhodnutý. Ale jsou přece jenom věci, a vím to i z vlastní zkušenosti, kdy je to skutečně tak markantní záležitost, tak zjevná záležitost, že prostě člověk řekne, tady musí jednat nebo musel jednat Bůh. Mm-hmm. Modlili jsme se, já teďka mám na mysli konkrétní dva lidi, když jsme se modlili, to byly spíš teda jako uzdravení, psychická uzdravení, modlili jsme se za to, že ty lidi trpěli depresemi. A ten jeden člověk po té modlitbě, a já věřím, že ho uzdravil Bůh, už potom neměl deprese. Nikdy. Ne. Neměl potom deprese. Samozřejmě potřeboval uzdravení vlastního srdce, potřeboval takový ty věci, jako že číst Boží slovo, modlit se, důvěřovat Pánu, tak to musíme všichni. Ale on od té doby neměl deprese, což je úžasný. Pak mám zase jinou ženu, teda teďka na paměti, se kterou se vídávám doposud. A ta říkala, že po té modlitbě, že se jí nesmírně celá, ona říkala, duše se mi uvolnila a tak. A je fakt, že ona brala nějaké léky, ale ty léky spíš utlumovaly a ten člověk, o kterém jsem mluvila před chvilkou, tak ten nebral nic. Když to ta žena ta brala léky, které ji utlumovaly, ale ona říkala, že po té modlitbě, že jednak mohla prostě změnit, mohla říct panu doktorovi, že se cítí dobře a on jí ty léky nějakým způsobem prostě snížil dávky a prostě bylo jí daleko lépe, takže ten stav se neustále zlepšoval. To věřím. Pokud se týká fyzického uzdravení, tak jedna paní měla tady na tváři, na pravé, myslím, že to bylo na pravé tváři, měla nádorek. A kožní lékař jí říkal, že to musí určitě pryč, protože to vypadá jako velmi špatně. A byla objednaná dokonce termínově na vyříznutí. A když jsme se modlili, tak ona říkala, že vnímala v tom okamžiku, jako když jí tam projede nějaký laser a ten nádor uschnul a odpadl. Pak jsme se modlili za jednu ženu, já říkám modlili, protože někdy se modlím sama, ale často jsme se modlili v týmu nebo ve dvojici, takže je to tak. A pak jsme se modlili za jednoho člověka, který měl nějaké bolesti v rameni a v celé paži a ty bolesti okamžitě odešly. Bylo to úplně pryč. Teď ale ještě mám na paměti jednu paní, která se léčila z rakoviny a taky využívala klasickou léčbu. Jednou se léčila na rakovinu konečníku, jednou se léčila na rakovinu plic. A nebyly to dobré stavy. A je úplně zdravá už několik let. Pak jsme se modlili za Bercový řez, jsem říkala. Ještě za bolesti v kolenou, v kloubech. A to taky odešlo. Takže těch případů je několik. Samozřejmě takové ty věci, jako že bolest hlavy nebo respirační choroby, že odcházely, tak to asi je taková běžnější věc, ale já za to děkuju Bohu, protože je to úžasné, když třeba vnímáme, že na nás jde nějaká chřipka a ono to odejde, tak to je prostě to je zázrak. Ano. To je prostě zázrak. Já si pamatuju, já jsem měl vždycky takový problém s tím. Nebyl pro mě, jeden čas problém pro mě tehdy, když třeba přicházeli nějaký takový to škrábání v krku nebo něco takového, tak kdysi mě to úplně převálcovalo, ale pak přišel takový čas, kdy jsem začal jakoby důvěřovat Bohu mnohem víc a nevím, jak se to ve mně vlastně narodilo, ale pravděpodobně, jak člověk chodí s Bohem, jak přemýšlíš nad Božím slovem, nad tím, co Bůh říká, tak to přichází tak nějak automaticky a mám zkušenost, prostě, kterou si myslím, že bych mohl už říct ve stovkách, jako kdy člověk skutečně promluví Boží slovo v autoritě podle písma a věci zmizí. A já jsem měl dlouho problém s tím, že když přišlo něco zánětlivého a já tím, že pocházím vlastně z takového, protože jsem měl mikrobiologii, když jsi ještě na vysoké škole, tak ty viry asi pro mě nebyly takový problém, jako prostě potom ty zvířátka, ty bakterie, že jo, takže jsem měl problém s tím důvěřovat Bohu za záněty, jo, ale potom si pamatuju, že jsem jednou běžel, já chodím běhat, a jednou jsem běžel
a asi jsem to trochu přehnal. A když jsem přišel domů z toho běhu, tak jsem cítil už, že mi není dobře. A druhý den jsem měl angínu. Jako viděl jsem to na svých mandlích, protože a bylo to takový, byl to takový stav, kdy někdy se to dá ještě vyřešit nějakou tou dezinfekcí, joxem nebo něčím takovým. A už to bylo takový, jsem viděl, že to je rozjetý a že to nevypadá dobře. A měl jsem a zjistil, a pak jsem si říkal, musím se vzepřít tomu, nemůžu se tomu jen tak poddat, nemůžu prostě mít víru, že Bůh je schopen mě uzdravit z nějakých respiračních chorob, jak tady říkáš, a ze zánětů ne. A to byla pro mě moje první zkušenost, kdy skutečně jako to bylo řádově v hodinách, bez toho, abych bral antibiotika nebo jo, cokoliv, tak najednou prostě ty věci zmizely. Měl jsem tak čistý mandle, že dokonce já jsem tam měl jakoby chronický zánět, takový čepy tam jsem měl, který se mi tam dělali vždycky mnoho, mnoho let, tak prostě potom, když jsem se takhle rozhodnul, tak zmizel i ten chronický zánět jako tehdy. Jo. Takže mám taky tuhle zkušenost. Máš tam ještě něco? Ty jsi dělala tady nějaké poznámky? Jako, Jo, mám tady prostě ještě další modlitby za záda, za hlavu a tak dále. Prostě. Mám tady ještě taky modlitby za jednu paní. To jsme se modlili taky v týmu. A ona měla nejhorší stádium rakoviny břicha. Doktoři jí nedávali žádnou naději. Ona prošla klasickou léčbu a říkám, v týmu jsme se modlili, bylo nás víc, ale ta paní má naprosto teďka čistou krev a je úplně zdravá. A oni jí nedávali opravdu jako žádnou naději, prostě je to boží zázrak. Takže díky Bohu za to. Já jsem teďka, my jsme se tady v pátek modlili taky za nemocné, protože je momentálně takové období, kdy je spousta lidí v nemocnicích právě s problémem s dýcháním, že jo, kvůli té epidemii. Mě to povzbuzovalo, mě povzbudila jedna taková věc, k tomu se modlit a nebýt pasivní, protože já sám jsem, než jsem poznal Ježíše, tak jsem vlastně hledal pravdu a pohyboval jsem se v okultismu a viděl jsem, že existuje duchovní svět a teď bych asi za to dostal od klubu skeptiků bludný balván, ale pro mě to je reálná zkušenost. A nedávno jsem viděl příběh člověka, který byl nějakým knězem satanismu, v té hierarchii poměrně vysoce postaveným. On následně poznal Ježíše, obrátil se k Bohu a byl vysvobozen tady z toho satanismu. A on vyprávěl, co tehdy dělali, že když vlastně že on dělal takzvanou astrální projekci, že opouštěl svoje tělo a že chodili do nemocnic a proklínali ty lidi a mluvili smrt nad nima a aby prostě nějakým způsobem rozpohybovávali ty duchovní zákonitosti tak, aby lidé umírali, aby se jim dařilo zle. A já jsem si říkal, tohle nemůžeme dopustit, tohle nemůžeme nechat jen tak a proto se teďka modlím za lidi, kteří jsou v nemocnicích a za lidi na jednotkách intenzivní péče, protože Bible nám mluví o tom, že tady jsou duchovní zákony a že je potřeba brát vážně a respektovat je. Já bych tě chtěl poprosit teď na závěr, mohla by ses modlit za lidi, kteří nás sledují, anebo pokud mají někoho blízkého třeba, kdo je zrovna v nemocnici nebo má nějaké zdravotní potíže? Určitě. Ještě když jako hovoříš o té nemocnici, my třeba na té geriatrii, tam vlastně jde o zasívání. My jakoby s nimi hovoříme, s těmi pacienty o Pánu Ježíši Kristu. Samozřejmě, že se modlíme za jejich uzdravení, ale především se modlíme za to, aby oni dostali boží dotek a aby přijali Pána Ježíše Krista, protože to je vlastně někdy už třeba i terminální stádium, tak aby, když budou přecházet z tohohle světa do jiného, tak aby šli samozřejmě k Pánu Bohu, aby byli spaseni, aby byli zachráněni pro věčnost. Tak, haleluja. Otče, děkujeme ti za tvého syna, Pána Ježíše Krista, děkujeme ti, že ty jsi ho dal za nás. Děkujeme ti, že v ranách Kristových jsme byli uzdraveni, děkujeme ti, že v krvi Ježíše Krista jsme byli očištěni. A já se teďka modlím za každého člověka, který
prodělává nějakou nemoc, který je nějakým způsobem handicapovaný, který je oslabený. Já se teďka modlím ve jménu Pána Ježíše Krista a vyznávám, že v ranách Kristových jsi byl uzdravený. Krví Ježíše Krista jsi byl očištěný. A já teď napomínám každou nemoc. Já teď napomínám toho ducha nemoci, kárám ho ve jménu Ježíše Krista a přikazuju, aby pustil to tělo. Ve jménu Ježíš, ty duchu nemoci odejdi z těla. Odejdi ve jménu Ježíš Kristus právě teď. Ve jménu Ježíš já vyznávám, že každá bolest, která tam byla, už tam nemá místo a přikazuju každé bolesti, opust tělo. Opust to nemocné tělo, opust ve jménu Ježíše Krista to tělo, kde jsi zachvacoval, zmizni ty duchu bolesti, odejdi ve jménu Pána Ježíše Krista. Pane Ježíši Kriste, my ti děkujeme, že právě teď proudí uzdravující Boží moc v tom těle. Pane Ježíši Kriste, děkujem, že moc Ducha Svatého právě teď proudí v tom těle. My vyznáváme uzdravení a zdraví z moci Pána Ježíše Krista. Z moci Pána Ježíše Krista. Uzdravení a zdraví podle Božího slova. Haleluja, Pane, my ti děkujeme, že ty tam působíš. Děkujeme ti, že Duch Svatý tam dělá rozdíl. Děkujeme ti za plné zdraví ve jménu Pána Ježíše. Amen. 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 Já ti děkuju za rozhovor a doufám, že ještě budeme mít zase nějakou příležitost. Taky děkuju. Tak.